Jiří Kulhánek patří mezi nejnovější tváře v letenské kabině, kam se vrátil z hostování v Liberci. Jeho cesta ale začala ve druholigové Vlašimi, kde musel zvládnout přechod do dospělého fotbalu. Myslím si, že to není pro každého fotbalistu lehký. Je to zase něco jiného. Jsou tam dospělí chlapy, který samozřejmě se neví, jak vás přijmou. Měl štěstí, přijmou docela v pohodě. Ale je to něco jiného, než když jste mezi stejně starýma, víceméně o rok, o dva starší. Tak je to něco jiného a je potřeba si zvykat. Musí se nějak otrkat. Vlastně je to náročnější, jak už po fyzické stránce, tak je to taktičtější. Ty mladí kluci vlastně se snaží běhat a co nejvíc to udělat ten zápas a ty starý kluci už si to dokážou ošéfovat a nějak si to usměrnit. Prvoligové zkušenosti ze severu Čech si Jirka nemůže vynachválit. Jeho výkony ho katapultovaly až na spartianské soustředění do Španělska, kde si zvyká na nový tým, zahraničního trenéra a jeho pokyny v angličtině. Tak určitě jsem tam mohl vlastně začít svoji, dá se říct, profesionální kariéru v první lize. Mohl jsem se tam otrkat s první ligou. Hlavně už jsem hrál, dá se říct, nejlepší soutěž v Česku, takže mi toho dalo hrozně moc. Byl jsem zase v jiném městě, v jiném týmu, než je Sparta nebo třeba Farma ve Vlašimi. Takže dá se říct, že mi to dalo hrozně moc. Vlastně největší změna je v tom, že se vlastně snažíme domluvat anglicky jenom. Čeština tady víceméně jenom mezi českýma hráčema, ale je tady spousta zahraničních, takže největší změna je v tom jazyku. No. Musím si zvykat na to, že tady vlastně pokyny jsou v angličtině, málo kdy v češtině, ale snažím se s tím nějak popasovat a myslím si, že s angličtinou nemám problém. Kluci jsou v pohodě. Zatím nemám s nikým problém, trenéři taky, je to zase něco jiného, jsou to zahraniční trenéři plus Češi. Takže je zase potřeba si na to zvykat, ale myslím si, že je zatím všechno v pohodě. Jiří ale se zapadnutím do party nemá sebe menší problém a jak sám prozradil, je pro každou srandu, což bez váhání předvedl, když prohrál střižbu a musel se celý poroučet do studené vody v rámci regenerace po tréninku. Jsem jako každý normální kluk a jsem pro každou srandu. Hlavně chci říct, že jsem prohrál pod vodem, protože tam už já jsem měl být dávno pryč, protože Jusu jaksi neumí moc stříhat, takže jsem prohrál pod vodem a to je všechno, co k tomu jde.